Já teda ty kola víceméně dělám všechny bez plánku, tak nějak si to prostě představuju jenom v hlavě. Jmenuji se Vladimír Vidim, nacházíte se v mé dílně v Roztokáku Prahy a zabývám se kovovýrobou. Co se vlastně točí, tak to jsem schopný prostě na to udělat ráb, sestrojit a aby se to vlastní silou pohybovalo. Když jsem dělal první kolo, což bylo vlastně, jsem viděl obrázek a řekl jsem si, přečet jsem si, kdo to vlastně vyráběl, tak jsem se dočet, to vlastně dělali truhláři, kováři, zámečníci na vesnicích. A já jsem dostal prostě nápad, když jsem byl učený zámečník, že bych to mohl taky zkusit. Že jsem se to takový jako challenge, že to prostě musí jít. Potřebuju jak malý nářadí, doma jak malý šroubovák, tak potřebuji i velký soustruh, takže je potřeba dobře vybavená dílna v krátkosti. U výroby používám autogen a kolo se spojuje takzvanýma mufnama, což jsou vlastně dvě cuvky, které se do sebe strčejí a opájí se. Co se týče těch materiálů, to samozřejmě všechno to je ze železa a já s tím železem prostě hrozně rád pracuju, protože je tvárný, rychle se spojuje. Já se toho plníku dotknu se toho železa a úplně cítím, kolik ubírám. Jo? Já to teda moc neříkám, protože ostatní by se mi smáli, ale je to to samé, když nějaký virtuos hraje na housle a cítí, kde to, tak já to mám prostě to samé. Troufnu si říct, že takových 25 typ různých kol jsem udělal, různý šílenosti. Momentálně mám rozdělaný kola 3, mám rozdělaný kolo vysoký, dělám tříkolku pro jednoho pána invalidního a dělám ještě jednu tříkolku a to má tu specifikaci, že jsou, že ty cyklisti budou sedět dva vedle sebe. Ale nejkrásnější potom je to, když to už je to nastříkaný, dávám to dohromady, sednu na to a ono to prostě funguje. Vlastně já si přivezu trubky, z kterých se dělá zábradlí a já z těch trubek, z kterých se dělá zábradlí, prostě udělám krásný kol, na který si prostě člověk sedne a vlastní silou se rozjede, tak to je prostě úžasný. Come on, yeah, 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 yeah.